Tohle video neobsahuje žádné investiční rady, protože já nejsem žádný profík, jsem totální amatér a se svými penězmi dělejte rozumnější věci, než obchodovat podle krámskýho z malé vesnice. Užijte si sledování. Ahoj lidi, tady je Bratricek a je čas na další fofo, fotříčku, fond a portfolio posluchačů. Já jsem se na to moc těšil, ačkoliv jsem to o několik dní odložil kvůli jiný práci. Máme neomezeně času, protože jsem na svém kanále, takže to bude trvat, jak dlouho uznám za vhodný. Ani vlastně nevím, o čem chci mluvit, chci jenom pravidelně o tom finančním světě mluvit, o tom, co se dělo, co se změnilo a tak dále. Mám tady pro vás připravený, jak je na tom portfolio posluchačů, jak je na tom fotříčku fond a co se dělo poslední týden a půl. Tohle video natáčím 17.3., což je dneska je středa. Pardon, já nemám úplně dny jednotlivý zachycený v paměti, protože nežiju pětidenní pracovní týden, že jo, mám dopolední směny pondělí až sobota a tu neděli vlastně to dopoledne jenom prospím a to je jediný rozdíl. Takže pro mě není úplně jednoduchý vlastně se orientovat, co je jaký den. A vím jediný, že ve středu jezdí zboží, to je tak jako všechno. Ten trh byl ve velmi nudné fázi poslední týden a půl. Bavíme se především o americkém trhu. Nějaký mírný růst, nic velkého. Dow Jones Industrial Average udělal nový maxima, ale o tom se úplně bavit nechci. Já jsem neudělal moc nákupů ani prodejů, tedy konkrétně jeden, a od vás mám taky jeden nový vstup, takže to o tom budeme určitě mluvit. Chtěl jsem říct, že jsem měl hodně práce, která je odlišná, hodně jsem dělal na něčem jiným, konkrétně teda na zahradě, a samozřejmě jsem trávil čas s Karlíkem a tak jsem musel trošku to odložit. Tak jo, čím začneme? Podíváme se nejdřív, jak je na tom portfolio posluchačů. Portfolio posluchačů, tedy portfolio sestavené z vašich donatů, které jsou moje, jo, aby jsme to chápali. Není to, že si kupujete nějaký fond, tady to není žádný investiční prostředek ani nástroj, ne. Je to donate od vás, který ale žije prakticky nekonečným životem, dlouhodobým životem, protože já aktuálně ten donate nepotřebuji spotřebovat, nejsem na nule a tím pádem já vemu tu hodnotu, co jste mi poslali, a vy mi do poznámky nebo na Discordu nebo do e-mailu pošlete rozkaz, co mám za to koupit, jaký aktivum za to mám koupit, jaký cenný papír nebo jakou kryptoměnu. A díky tomu už jsme sestavili, já to tady hodím, Vysoký Popo se to jmenuje, hop, a je to tam. A díky tomu už tady máme 2, 4, 6, 8, 10 různých instrumentů. A nejnovějším z nich je, já bych si mohl otevřít to Popo taky, ačkoliv když na to koukám tady, tak můžu tady. Nejnovější z nich je 4. od konce, od uživatele, od posluchače, který se říká Digital Silver. On se jmenuje jinak, psal mi do e-mailu, co mám konkrétně koupit, ale přál si, abych ho uvedl jako Digital Silver. Já si rovnou najdu, co psal. Digital Silver mě přinutil koupit si Litecoin. A Litecoin je něco, co bývalo velmi důležitou součástí mého portfolia kryptoměn, než jsem kryptoměny opustil, jak víte, předčasně. A já jsem se ptal Digital Silveru, digitálního stříbra, ať mi napíše důvody, proč by do něj měl znova vstoupit, proč mi posílá donate na Litecoin. Tak tedy, proč mít Litecoin? To čtu, co mi psal. Funguje už 10 let spolehlivě a bez přestávky, stejně jako Bitcoin, ale na rozdíl od něj s minimálními transakčními náklady. Počet transakcí v průběhu let stoupá, to znamená, že ho lidé více využívají. Kde lze platit Bitcoinem, lze většinou i Litecoinem. Je to King of Script algoritm. Nejvíce rozšířený altcoin v kryptoautomatech. Podpora od Revolutu, Paypalu a Grayscale. Každé 4 roky halving a je to digitální stříbro. Tak, tohle jsou důvody, proč být fanouškem Litecoinu, a já jsem jim po 2 roky byl. A bohužel jsem zaznamenal, že, nebo teda v mém pohledu, já prostě vůči Litecoinu bullish už nejsem, já nejsem v tuhle chvíli bullish vůči kryptoměnám celkově, což je Což, jak vidíte, realita tomu pořád nepřeje, tomuhle mému názoru, a tak je to přání otcem myšlenky. A já jsem vůči Litecoinu a altcoinům celkově už velmi skeptický. A prvním z důvodů je to, že samotný autor Litecoinu, už to, že má vlastně, máme nějakou osobnost, která prosazuje Litecoin, což je Charlie Lee, tak ten žádný Litecoin nevlastní, ten je prodal na vrcholu v roce 2017. Za druhé, považuji Litecoin za prakticky jenom kopii Bitcoinu a se stříbrným znakem. Já si uvědomuji, že tam jsou nějaké technické rozdíly, které právě splňují asi to, že tedy má minimální transakční náklady a podobně, ale možná mě opravte v komentářích. Já mám za to, že je to prakticky Bitcoin, jenom má levnější poplatky kvůli tomu, že je méně využívaný. Ale možná si vymýšlím. Já jsem to takhle chápal od začátku. Pak jsem začal brát v potaz to, že to lidi vlastně označují za takový test network, jako testing environment Bitcoinu, to znamená odzkoušet technologie, které by pak časem mohly na Bitcoinu být nasazeny, ale to už podle mě taky úplně nefunguje, protože přece jenom Bitcoin je v rukou obrovských korporací a nemyslím si, že úplně někdo potřebuje testovat něco na Litecoinu. A kryptoměny už dávno nejsou ten trh pankáčů, IT pankáčů, to asi skončilo v roce 2017, když to celý vybuchlo a přerodilo se to v nekontrolovaný, v neregulovaný kasíno, kterým to je teď. A proto já osobně bullish vůči Litecoinu nejsem. A koupil jsem ho, opět, jak vidíte v tabulce, tak si všimnete, že cena se neaktualizuje, to je ten třetí sloupeček cena, tak ta cena se neaktualizuje. Důvod je ten, že Google Finance nezná pár LTC USD, to znamená, že stejně jako u Cardana musím ručně tu cenu aktualizovat. A odkaz na tabulku zase v popisku videa, můžete si rozkliknout jakýkoliv ticker, tam v tom sloupečku ticker, a odkáže vás to na Google Finance, kde si zjistíte o daném instrumentu víc. Takže díky za Litecoin, je mi to skoro divný, když já jsem svoje Litecoiny prodal, tak přijímat takhle zpátky tu kryptoměnu, ale už jsem si zvykl, jak vidíte, tak už mám vlastně 3 držení kryptoměn, možná je pak nějak barevně oddělím, aby to bylo evidentní, ale v tuhle chvíli je to finanční instrument jako každý jiný, roste, padá, takže tam může být zařazen úplně stejně. Já ti moc děkuju. Digitální stříbro, to je digital silver. A v tuhle chvíli, jak vidíte, tak portfolio posluchačů vypadá následovně. Zase seřadil jsem to podle toho, co je největším položkou v portfoliu. Zase jsem byl trošku línej. Možná bych mohl teď živě to přeřadit, aby bylo vidět podle výkonu. Možná to bude spravedlivější. Tak nejlíp si vede Štěpán Eš. Je to tak? Jeho Cardano od něj. Možná se podíváme, když má vést Cardano, tak bych se mohl podívat, jak na tom Cardano je, a aktualizovat to. Já věřím, že když už jste si zvykli a dokázali jste se podívat i na hodinový video, takže přežijete, že nejsem tak rychlej. Já se podívám, kolik stojí Cardano. A dám vůči Tetheru, mojí oblíbené měně, a už to není 1,09, ale 1,23, takže Cardano zatím strmě vede. Potom se podíváme na Litecoin, ten je na 197, ten je v nějaké korekci, a Bitcoin by měl být správně. Takže jako první je Cardano od Štěpána Eš, jako druhý s 8,5%. A tady je vidět, že někdo měl výborné načasování trhu. Akciovník poslal v minulém díle 2 instrumenty. A oba dva, dobrý. A oba dva jsou teďkon, co se stalo? Počkejte. Teď jsem zvědavý, jestli se něco podělalo. Ne, dobrý, snad je to dobrý. A oba dva jsou na čelních příčkách. Jak jak GSM, tak Novan, a tohle je Ferroglobe. Na čtvrtý příčce je z 6,7% Radovan a jeho Barrick Gold, což jsou těžaři zlata. Ty byly s velkou slevou a já jsem osobně zatím vyhodnotil, že nejsou dost nízko na to, abych do nich šel. Google Finance občas trošku zazlobí a má problém aktualizovat data, když to reloadnu. Dejte mi vteřinu. Další je Stanislav V. s Bitcoinem. A pak už tady máme všechno, co dál klesá. Hop. Takhle to máme krásně seřazený. Já to refreshnu, ať máme klid. Ať to máme hezký. Tak. V tuhle chvíli tedy Popo minus žádná celá 45%, což znamená prakticky nula. Absolutně zbytečný řešit takovýhle pohyby. A v tuto chvíli vede zhodnocení kryptoměna. Tak, podívejme se, co se změnilo ve fotříčkově fondu. Hop a hop. Mám ho tam, je tam. Fotříčku fond se změnil o jeden ticker, a to je ticker RYCEY. Pevně doufám, že jsem to neměl už v minulém díle, ale já jsem si docela jistý, že v minulém díle jsem vám říkal, že si vůbec nejsem jistý, jestli do Rolls-Royce chci jít. A mnohé se změnilo, a hlavně pocitově a psychicky. Těsně předtím, než Rolls-Royce oznamoval před pár dny, někdy v minulém týdnu, to byla středa, si myslím, úterý středa, oznamoval výsledky, celkové výsledky za rok 2020, tak jsem se rozhodl, že do toho vlezu a okamžitě jsem udělal zásadní chybu. A hodně jsem toho litoval, samozřejmě teď, když se na to podíváte, tak koupil jsem RYCEY, zhodnotil se už o 13%, pohoda, kafíčko, všechno je zelený, nádhera. Každopádně jako obchodník a vlastně jako trader, protože přece jenom spodní část tabulky fotříčkova fondu nejsou investice jako takový, ale spíš nějaký spekulace, tak jako spekulant jsem s tím úplně spokojený nebyl, protože jsem tak nějak sám od sebe, co jsem si řekl, kolik tak jako uznám za vhodný, nějak jsem si to nepropočítával a nakoupil jsem za 10% svých investičních prostředků. Což nejsou žádné závratné částky, ale pořád 10% na spekulaci u firmy, která je nad propastí, která je masivně v mínusu a vlastně bude oznamovat, jestli se z toho mínusu vyhrabe nebo ne, tak pro mě to znamenalo, že jsem to trošku přehnal s rizikem. A nebylo to tak, že bych v danou chvíli chtěl koupit takhle moc a pak si to rozmyslel. Bylo to vyloženě tím, že jsem ve svém webovém rozhraní, kde nakupuju u svého broukera, zadal nějakou část, nějaké množství štoků. Já si nemůžu vzpomenout na slovo akcie, nějaký množství akcí, oni mi vyhodili tak nějak odhad ceny, kolik to bude a já jsem si tak v hlavě byl asi trošku línej přepočítat počet dolarů na ty koruny a nedošlo mi, že vlastně kupuju za celých 10%, protože speciálně u toho RYCEY, což je Rolls-Royce Holdings a vysvětlím ten ticker, vysvětlím to za chvilku, tak speciálně u něj je to spekulace, ta firma je úplně dole, je ve masivních finančních problémech, protože je hluboce závislá na odlítaných hodinách světových leteckých dopravců, protože se jim stará o motory v těch letadlech. A jejich business model je jako takový a jejich nacenění a revenue, tedy příjmy, jsou závislé na tom, kolik leteckých hodin ten motor odlítá. A oni si podle toho účtují poplatky, ne poplatky, ale údržbu. A to je samozřejmě v tuhle chvíli devastující obchodní model, který asi dobře funguje, když všechno roste, ale v případě krize tam není dostatečné množství kapitálu, který přichází paušálně. Je to prostě kapitál, který je závislý na tom, že se prostě lítá. Takže první věc byla, že prostě jsem tam místo 5–7% hodil rovnou 10. Tím pádem se mi trošku stížila situace ve chvíli, kdyby přišlo oznámení těch výsledků a já bych zjistil, že ta firma šla na, o 50% dolů ještě. Jo? Třeba jenom flashově, třeba opravdu jenom panicky, ale šla by. A já bych v tu chvíli, to, což je něco, s čím jsem počítal, to je to riziko, který jsem přijímal. A já bych měl nakoupeno za 5%, ohrožoval bych jenom 5% svého kapitálu a tam dole bych byl pravděpodobně ochotný za dalších 5% přikoupit. Ale tím, že jsem do toho vstoupil už 10%, tak v případě, že by ta akcie šla takhle masivně dolů, tak bych už měl trošku problém psychicky koupit to, ještě to přikoupit aspoň za stejnou částku. To už bych byl na 20% toho kapitálu. To už je podle mě neuměrný riziko u takhle spekulativní firmy, obzvlášť když jsem neudělal dostatečně svůj domácí úkol a neznám okolnosti kolem té firmy celkově. Moje víra v tu firmu není dostatečná, protože prostě jsem v tom trhu málo dlouho, vím o těch firmách málo a i když se snažím něco zjistit, není to dost. Není to prostě dost. Tohle to není dostatečně. Já pořád nejsem žádný dobrý value investor. Takže vám chci jenom vysvětlit, proč to byla chyba, i když tady vidíte zelenou. Byla chyba do toho jít takhle moc. Nezvládl jsem odhad v hlavě množství rizika, který podstupuju. A to, že jsme teď v plusu, se může kdykoliv otočit, to je jako potom žádná. A jo, vidíte tady třeba příklad OTGLI, což je... výrobce CD Projekt SA, polský výrobce počítačových her, vydavatel počítačových her, tak ten se propadl o 5%, mně je to úplně jedno, mně je to úplně fuk, ať se propadne ještě o 20%, já jsem do toho šel původně 5% kapitálu a kdyby se to propadlo ještě o 20, 30, 40, 50%, pravděpodobně po čeknutí jejich finančních výsledků, to tedy jestli jsou před krachem, bych ještě přikoupil za stejnou částku. Investoval bych tedy 10% svého portfolia, svého keše, svých investičních prostředků, ale měl bych mnohem lepší cenu. Takže tohle jsem chtěl říct. Každopádně vysvětlím tickery těchto štoků, tedy konkrétně Rolls-Royce. Rolls-Royce se primárně obchoduje na londýnské burze pod znakem RR.L. Ale na londýnskou burzu já nechci, protože londýnská burza má obrovské poplatky u mého brokera. A proto Američani mají stejný problém a Rolls-Royce je ale velká světová firma a chtějí je kupovat. Chtějí kupovat ty britské štoky. A tak se sebere tady banka JP Morgan a vypíše akci Rolls-Royce, tak ji vypíše vlastně na americké burze, jmenuje se to ADR, nespomnu si, co ta zkratka teď znamená. Vy si můžete koupit konkrétně akcie RYCEY, to je ticker Rolls-Royce na americké burze. Konkrétně je to přibližně jeden RYCEY, jedna jako akcie RYCEY má hodnotu přibližně 1/100 reální akcie Rolls-Royce. A ta cena se kopíruje prakticky, plus do toho samozřejmě ale vstupuje měnové riziko, a které ale můžu ignorovat, protože si s měnama dělám úplně co chci. Takže jako jestli to držím zrovna v britských librách nebo v americkém dolaru, já nevím, kam ty měny půjdou, tudíž já můžu čistě měnové riziko prakticky ignorovat. Já to nemám jak ovlivnit a je možný, že tady vydělám mrtě peněz, v procentech, ale dolar půjde tak dolů, že se mi to vlastně ztratí v měnovém kurzu. A nebo naopak, tady třeba totálně prodělám a kurz se změní tak, že vlastně budu pořád na nule, což se dělo první 2 týdny, když jsem něco koupil, tak vlastně ty akcie byly kolem nuly nebo v mínusu a plus jsem zaplatil poplatky, které tady nevidíte. A já jsem měl portfolio pořád v plusu, protože dolar rostl vůči koruně. Že? A já mám svůj účet je v českých korunách. Všechno tady je přepočítáváno ve finále na české koruny z dolaru. Jo? Abych si držel přehled, aby to bylo takhle. Takže to RYCEY jsem koupil kvůli tomu, že jsem ho měl za minimální poplatek, kopíruje normálně cenu na té britské burze, obchoduje se dál, po zavření britské burzy se obchoduje dál v Americe, to se zase asi nějak propíše, pardon, tam už té mechanice nerozumím, na to jsem v tom trhu moc málo dlouho. A jak vidíte, tak Rolls-Royce drítl, já vám asi ukážu, podíváme se na grafy jsou krásný, grafy jsou nejkrásnější. Podíváme se na grafy. Tak, hop. Nic. Musím vybrat asi. Most Active Stocks. Nejaktivnější štoky. Jo, tohle jsem ukazovat, ale nebudu. Tohle je ošklivý. Tady mám browser určitě. Hop. Jo, tady mám štoky. Podívejte se na to. Mám tady zrovna otevřenou Nelu Lískovou, ale to budu komentovat zítra, protože jsem viděl video, jak se paní Richtrová rozbrečela kvůli sdíleným příspěvkům paní Lískové. Tak, podíváme se na RYCEY a podíváme se teda, co udělal, a já bych vám to chtěl ukázat. Co jsem se to tady čmáral, pro boha. Tak, já jsem chtěl tady na tom ukázat vlastně ještě takovou technickou věc, a to je, jakým způsobem dáme měsíční graf, jakým způsobem ten rising wedge, i extrémně dlouhodobý, ten jsem trval 20 let, vede nakonec k tomu, že jo, to, že to tvoříte jako vyšší vrcholy, vyšší dna, to znamená, jste v uptrendu, ale jste v uptrendu, který takhle jako rozšiřuje ten, jo, ten trojuhelník se prostě rozšiřuje a nakonec to většinou vede k tomu, že dojde k nějakému masivnímu pádu, což je prostě směšný na 20letým jako grafu, ale funguje to tak velmi často i na mnohem kratších intervalech. No a Rolls-Royce samozřejmě padnul sem, a tady, když si dáme teda denní graf, tak vidíte, že tady někde jsem nakupoval, a vidíte, že teda otevřel vysoko, otevřel vejš, já to přepnu ještě na 4-hodinový graf, ten je můj nejoblíbenější. Ten krásně shrnuje jak intradenní, tak nějaký dlouhodobější trendy. A v tuhle chvíli vlastně prolomil nějakou tady hranici 1,79 a má tady otevřeno jakkoliv vzhůru. A já osobně jsem ještě už jsem si měřil, kde bych to chtěl prodat, případně Rolls-Royce. Pokud bych se měl rozhodovat přímo technicky, tak bych Rolls-Royce prodával, kdyby to vyšlo a někde na 4, kam to může dojít, no. Na 4, někde kolem těch 4. Ale od toho jsme ještě hodně daleko, a to by ještě muselo přijít s pandemií spousta zajímavých zpráv. Je možný, že mi dojde trpělivost, a pokud to poroste, tak na 3 z toho vystoupím. Pokud si tu firmu samozřejmě nezamiluji a nebudu mít rád ten štok a nebudu ji držet 10 let. Samozřejmě nevím, co budoucnost nabízí. Tak, já přepnu zpátky na FOFO. Takže viděli jste, že jsem koupil Rolls-Royce. Koupil jsem ho těsně předtím, teda než došlo k té prezentaci, online prezentaci výsledků z 2020. Co se mi na té společnosti moc líbí, je to, že ona pandemii fakt potřebovala. Byla nabubřelá, obrovská, měla spoustu pitomostí, a biznisů, které byly sotva profitabilní. Uzavřeli mnoho tisíc pracovních míst, což je přesně to, co trh potřebuje. A podle mě v této transformaci ještě neskončili. Ušetřili, já se teď vymýšlím, já tady před sebou nemám tu výslednou zprávu, já jsem na to koukal jsem na to živě přímo v Koloniálu, to bylo fajn, to jsem si připadal jak hrozný světák. Tam krajem šunku a poslouchám CEO nebo CFO společnosti Rolls-Royce, jak mě jako akcionáři vypráví, jak šetřejí. Je to hrozně směšný, ale je to krásný zároveň na tom volném trhu. Zprávy byly o něco negativnější, než se očekávalo. Jejich dluh nebo provozní mínus, já už se nespomenu. Každopádně nic, co by trh vyloženě vyvedlo z míry. Rolls-Royce nekrachuje, snaží se prodat svoje nepotřebné filiálky a pevně věří, že se během příštích let vyhrabe zpátky nahoru. Nečekám tedy od téhle akcie, že by nějakým způsobem vyvítla šokově, že by se z ní stal úplně memeštok jako z GameStopu. Od toho jsem to nekupoval, ale očekávám nějaký návrat k nějaký intrinsic value, k nějaký hodnotě té společnosti, která odráží to, že je to jeden z největších zaměstnavatelů s největší tradicí a největším know-how, který v Británii vůbec existuje. Takže takhle to je z Rolls-Royce. Držím ho. Podělal jsem to z velikostí vstupu, nebudu přikupovat pravděpodobně při cestě nahoru, a při cestě dolů, kdyby jsme šli dolů, tak kdybych ještě byl schopen dát na investiční portfolio nějaké prostředky, aby to nebylo tak veliký, tak bych možná ještě překoupil. V tuhle chvíli nemám strach, že by Rolls-Royce. Rolls-Royce zkrachoval, na druhou stranu nevidím tam úplně potenciál nějakého masivního růstu, nějaký jakože se trh spletl ve stavu Rolls-Royce, to si nemyslím. To samé vidíte u Vistry, tam je to podobný, to je ta společnost, která slízne 1,3 miliardy dolarů ve škodách za ten texaský masakr mrazivou pilou, za to, že nešla v Texasu elektřina. Vistra je hlavním, největším producentem a jedním z hlavních dodavatelů energie v Texasu. Byla masivně vyprodána, poté co teda bylo zveřejněno, že je to bude stát 1,3 miliardy dolarů. Přibližně o takovou hodnotu ta firma přišla, ale podle mě je to velmi dobrá společnost, investující masivně do obnovitelných zdrojů, staví obrovské baterie, je to podle mě společnost, která tady bude příští 20 let a dostal jsem ji prostě se slevou. Dostal jsem ji se slevou, protože prostě odešel nějaký cash a jak vidíte, udělalo to trošku se to vrátilo o 5%, to není moc, to znamená opět je vidět, že to nebyl flash crash, ale byl to reálný výprodej odpovídající tomu, že ta firma přijde o hromadu peněz. Každopádně na tom fundamentu té firmy, která má elektrárny, která má rozvodný, má miliony zákazníků, tak na tom to nic nemění a pro mě je to kvalitní společnost, kterou jsem získal za pěknou cenu a podle mě vidíte, že jsem do toho vstoupil 5% v danou chvíli. A to je přesně ono. Když padne o další polovinu, já do toho přisypu dalších 5% a udělám si krásnou nákupku. A nebudu se bát, že přijdu o investiční účet. A to se mi moc líbí. To se mi moc líbí. Takže Vistra, to, že je v zelených, je mi úplně jedno. To je zase, může takhle se dva roky spravovat, aby se dostala tam, kam patří. A to je ono. Opět žádný memeštok to není. Naopak, v tuhle chvíli je to velmi nenáviděná společnost v Americe, protože je zodpovědná za výpadky elektřiny. Odgly, tedy CD Projekt Red, tam není moc co řešit. V tuhle chvíli nemám důvody kupovat ani důvody prodávat. Myslím si, že ale u CD Projektu je vysoká pravděpodobnost, že se z toho může kdykoliv stát memeštok, kdy se může vzít armáda gamerů z Wall Street Bets nebo kdo ví odkaď a vyhnat to na 10 tisíckrát vyšší hodnotu. Samozřejmě obchoduje se na polský burze, tohle je taky ADR-ko, který jsem koupil. A tím pádem se možná trošku omezuje to, jakým způsobem do toho lidi můžou vstupovat. Není to tak volný jako GameStop, který je americký. Uvidíme třeba. Jsem rád, že ho trochu, že nějaký CD Projekt vlastním a v případě, že by padnul hlouběji, tak pokud to nebude fundamentálně jak špatně, tak si myslím, že stoupím znova. Že přikoupím. Jak vidíte, moje dividendové portfolio, Philip Morris trošku v plusu, Verizon na nule a to třetí je... Já si nemůžu vzpomenout, co je zkrátka MO, do koho jsem to vstoupil. Já jsem hrozný člověk. Dejte mi vteřinu. Altria. Altria kdysi byla vlastně Philipem Morrisem, a to už jsme probírali jsme to doufám minule. Jsou to akcie s obrovskýma dividendovými výnosama, jsou to akcie, které jsou zaměřené na spotřebu, to znamená Philip Morris přímo tabák, Altria je taky primárně tabák, kdy si vlastnili i Kraft Foods, ale už nevlastní. Tohle je prostě společnost, která na tom trhu bude příští 20-30 let a bude platit dividendy. Odložil jsem tam vždycky jenom velmi malé částky, protože ty pořádné částky bych si měl vydělat prací na tom finančním trhu, samozřejmě i postupným přikupováním, ale nic velkého. Pořád 60% volných prostředků a držím v keši a chtěl bych teď bych se chtěl dostat k hlavnímu tématu, který jsem dneska chtěl probrat. Každopádně, jo. Já si tady vypnu Fofo a Popo. O čem bych chtěl dneska mluvit? Dneska bych chtěl mluvit o tom, kolik různých instrumentů držet a o tom, jak přemýšlím nad portfoliem a jak se vlastně představuju, že to z toho, co dělám, budu dělat dál. Protože mě to hrozně baví, ale zároveň musí to být produktivní. Jo? Ta práce musí být produktivní, kterou tomu člověk nějakým způsobem obětuje. Čím začnu? Začnu tím, že jsem velký obdivovatel Warrena Buffetta a jsem velký obdivovatel Petra Lynche. Obdivovatel, no, rád poslouchám, co říkají a dává mi to velký smysl, to, co říkají. A samozřejmě oni nejsou součástí té mainstreamové kultury investorů, oni dělají prostě věci jinak. A dělají je ve skutečnosti tak, jak to dělá kdo není, kdo o tom nemluví na YouTubeku. Jo? Já když si pouštím YouTubeový influencery a YouTubeový investory a podobně, tak především ty mladší, tak oni mají obrovský portfolia, mají to krásně designovaný, mají to všechno vymyšlený, mají portfolia, kde mají 100 různých instrumentů a v reálu dosahují podle mě průměrných výnosů přibližně asi tak jako trh. Jsou hluboce diverzifikovaní a chtějí být vlastně u všeho, protože pak o tom točí obsah. A samozřejmě pro mě, když teď jsem začal fotříčků fond, pokud bych chtěl maximalizovat vlastně sledovanost fotříčkova fondu, tak bych asi chtěl kupovat pořád a pořád různý za malinkatý procenta svých investičních prostředků, bych chtěl kupovat další firmy, abych mohl dělat obsah o těch firmách, mluvit o nich, proč jsem do toho vstoupil a sledovat, co se děje kolem nich. Pravdou ale je, že FOFO je následek. FOFO není příčina, ale následek. FOFO jako takový, tady ta série je následkem toho, že chci sám osobně investovat, tak proč do toho nezapojit to, že to bude součástí tvorby. Jo? Kdyby to bylo naopak, tak vlastně já se budu maximálně snažit točit o každé firmě a když mi pošlete donate, já tu firmu tady kompletně zanalyzuju a tak dále, to by asi dávalo i smysl. A třeba to taky časem bude, já neříkám, jenom jde o to, že pokud chci fakt racionální portfolio, který si přesně představuju, tak já potřebuju postoupit trošku vyšší risk. Prostě to tak asi je, asi to tak i bude. Já jsem prostě člověk, který má to risk-reward ratio trošku jinak posunutý. A já se to pokusím trošku vysvětlit. Warren Buffett, Peter Lynch nebo Mark Cuban, to asi 3 miliardáři, se shodují v tom, že diverzifikace jako taková je prostě obrana proti blbosti. Nebo spíš je to nástroj lidí, kteří nevědí, co dělají. Tudíž pokud bych chtěl být komfortní a konformní, tak bych si na základě svých nějakých omezených znalostí vybral a neustále bych si vybíral štoky, co se mi docela líběj a omezeně bych do nich vstoupil a pak bych sledoval, co to portfolio dělá. A buď by to skončilo nahoře nebo dole. Ale nebylo by to řízený, bylo by to diverzifikovaný, abych snižoval riziko toho, že jedna akcie, když padne, tak nepadnou všechny ostatní. A diversifikace ale jako taková není něco, co je prostě můj styl. Já bych nerad dělám něco, na co se soustředím jen na půl a diverzifikuju to, abych byl v bezpečí. To se na to rovnou můžu vykašlat. Prostě a jednoduše ve fyzickém světě ty peníze reálně zhodnotím mnohem líp a účinnějc. Když udělám tady hluboký, diverzifikovaný portfolio 30-40 různých tykrů, různých instrumentů, který se mi prostě líbějí, tak pravděpodobně tak dopadnu tak, jak dopadne světová ekonomika. Jo? Tak to je. Nic special. A pak tady můžu vlastně říkat, že jsem takový, že vlastně dobrý, že jsem dopadl dobře, ať to dopadne vlastně jakkoliv. Protože když přijde zase 2008 krize, nebo 2020 flash crash, což byl teda měsíční flash crash, ale byl to pořád crash, tak můžu říkat, no vidíte, crashnul celý trh. Ale mým cílem tady není prostě mít pravdu. Kdo chce mít pravdu, nepatří na trh. Jo? Na trh buď to chcete mít pravdu, nebo chcete mít peníze. Já tady nepotřebuji mít pravdu, nepotřeboval jsem pravdu ani s kryptoměnama, potřebuju ochránit své prostředky a potřebuju je vhodně investovat. Jo? Podle toho, jak to cítím nejlíp já. A tak by to mělo být vlastně s každým investorem. Že jo? Každý by to měl dělat tak, aby se přitom cítil co nejkomfortnější, aby ho nehnalo svědomí, aby ho nehnal prostě pocit, že je něco špatně. Jo? Jako když jsem vystupoval s kryptoměnami, já jsem vylez v noci, protože už jsem nemohl prostě vydržet to, že nějak každou chvíli oznámí, jestli je Tether Ponzi. Jo? To, že pak Tether jako bylo, to, že nějak oznámil Tether je Ponzi a prostě končí s ním New York, tak a trh na to nereagoval, to už je pak jiná věc. To riziko pro mě bylo moc vysoký. Tak. Proto já mám 6, v tuto chvíli mám 6 instrumentů. Mám 3 dividendový, 3 na spekulaci. Mám v nich každý je do 10%, přibližně do 10% portfolia. A prostě jednoduše už tak mi přijde, že toho mám moc. Už tak mi prostě připadá, že toho mám moc. A já to, jak to říct, no. Pokud mám 3 dividendové akcie, které mají podobný výnos dividendový, a ani u jedné si úplně nemyslím, že hrozí nějaký masivní růst, tak nevím, proč vlastně nemám jednu. Proč si nevyberu a nakonec nenajdu jednu dividendovou akci, která má vysoký dividendový výnos, ale kterou tu značku mám fakt rád, věřím jí, známý a vím, v případě, že něco uslyším, tak vím, že mám vylézt. V případě, že se třeba něco chystá. Řeknu typicky, kdybych měl Rolls-Royce, který vyrábí letecké motory, a měl to jako dividendovou akci, protože to je normální dividendová akcie mimo tu krizi, tak právě teď ty zprávy o tom, že na Islandu pravděpodobně dojde znova k erupci sopky, by pro mě znamenaly, že pro jistotu z toho trhu na nějakou dobu vylezu. Nebo přesunu ty prostředky do jiný dividendové akcie. Ale jako takový 3 dividendové akcie podle mě více než dost. Když bych se ještě rozhodl a přesunul třeba, protože mám Philip Morris i Altrii, každá Philip Morris je international, nemá tolik na americkém trhu. Já věřím, že teda ICOSem se Philip Morris povede dost jako masivní průnik na různé trhy. A Altria je zaměřená na ten americký trh. Ale je to pořád jsou to tabákové výrobky. A třetí mám Verizon, mám želízko v technologické budoucnosti 5G, super. A je to dividendový želízko, super. Kdybych místo té Altrie, jo, nejsem na ní nějak zvlášť hrdý, protože jsem se rozhodl, že do ní vstoupím a vyberu dividendu, ale myslím si, že je vhodná k tomu, abych vybral ještě třetí odvětví, který podle mě bude stabilně platit dividendy a zaměřil se na něj a s tím skončil. Už další instrument ne. Víc těch společností znát prostě nedokážu. A Warren Buffett tady to říká jasně. Já vám řeknu jednu poučku. Slyšel jsem někde v komentářích, nevím, kdo to řekl, ale koncentrace buduje bohatství, ne koncentrace. Tyjo. Já si myslím, že to má být, že to v angličtině je koncentrace. Koncentrace buduje bohatství, diverzifikace ho ochraňuje. A to je právě ta věc. Pokud diverzifikujete svoje nic, tak chráníte nic před znehodnocením. A moje investiční prostředky nejsou takový, aby stály za to nějak masivně chránit. Mým cílem samozřejmě je postupným přilejváním toho, co si můžu dovolit dát stranou, rozšiřovat ty investiční prostředky, ale pořád je to částka, kterou si můžu dovolit trošku víc ohrozit nějakým rizikovějším chováním. Neříkám YOLO GME, ani neříkám náhodný nakupování opcí, ale říkám, že abych si tady postavil masivní, široký, diverzifikovaný portfolio, který nemá, a teď pozor, mně nejde o to, že jehož potenciál je vlastně potenciálem trhu, tak ten potenciál za to prostě nestojí, protože jestli je můj potenciál do 5% toho portfolia, pak je mnohem lepší ty peníze prostě vzít a investovat je kompletně do koloniálu, do něčeho, co jsem si říkal, že si nedovolím. Protože já to z toho v tom krámu osobně sám tu hodnotu vytlačím. Já to těm lidem prodám. Tam jsem osobně, říkám jim, doporučuji jim, připrodávám, dělám ten upsell. To dělám každý den. Takže pokud to má mít smysl, tak nemá smysl se limitovat ten best case scenario, to nejlepší, co se mi může stát, že bude, jako dopadne světová ekonomika. No tak to přece je lepší koupit ten instrument, co mi tady daroval v popu jeden z vás, já to zapnu, tady od koho to mám, od Standy, který trackuje, jak se daří Americe, SP500 a mám to. Že jo? A nemá smysl to nějak řešit. Pokud to chci každý den řešit, tak musím nějakým způsobem řídit to riziko líp a musím mít potenciál vyšší. A proto podle mě tady končím s nějakou diverzifikací. U spekulativního portfolia, kde mám 3 různé instrumenty, si dovolím říct, že si ještě dovolím a rozšířit ty spekulace, ještě koupit víc spekulativních nástrojů. Ale i tak, pokud bych měl jít dál, tak bych měl spíš odprodat, u čeho už necítím, že jsem dobře zvolil. Jo, pokud třeba Vistra, vidím, že se v tom bude plácat ještě půl roku, tak možná si najít něco jiného, hodně podstřeleného, kde se očekává nějaká zpráva nebo něco takového. Prostě ty příležitosti, těch příležitostí tam je spousta a myslím si, že to portfolio 6 instrumentů je už víc než dost. A jestli tady mám točit ten obsah, tak se musím zaměřit místo toho, abych každý týden udělal video s názvem firmy, kde tu firmu zanalyzuju a pak do ní strčím pár tisícovek a řeknu si, tak dobrý, jo, tak jsem jako zainvestoval a můžeme se o tom bavit. Ne, pro obsah to nedělám, dělám to pro kvalitu svého portfolia a pro výkon toho portfolia. A jednotky procent jsou prostě málo v případě, že jste člověk jako já a jste ochotný tomu věnovat ten čas a jste ochotní postoupit nějaký vyšší riziko. A jestliže budu schopen řídit riziko, pak bych si měl najít firmy, pro který to riziko jsem ochoten řídit a který mají větší potenciál. Takže tak, takže tohle, co jsem vám chtěl říct, chtěl jsem vám říct, že ta koncentrace teďkon je pro mě důležitější než diverzifikace. Protože nemám tak velký kapitál, abych si mohl dovolit ho nezhodnocovat nebo nezvyšovat mu potenciál zhodnocení. A samozřejmě je tady riziko, že tím, že budu více riskovat, tak ve finále nevydělám ani těch 5%. To je ono. To je ale řízení toho rizika. A to je riziko, se kterým se musím smířit. Že prostě tady CD Projekt Red z ničeho nic vyhlásí platební neschopnost a já jsem přišel o 5% portfolia. Jo? Místo toho, kdybych si koupil Philip Morrise za všechno, tak udělám 3% a ještě dostanu dividendu. Jo? Je to... Finanční trhy jsou nemilosrdné místo, který dávají vyhrávat jednotlivcům, kteří řídí riziko a jsou trpěliví a berou peníze od netrpělivých, kteří absolutně ignorují riziko, risk-reward ratio, nevědějí, kolik riskujou, nebo dělají pitomosti, jako když jsem si neodhadl, za kolik procent svého kapitálu kupuju. A tyhle ty peníze od těch netrpělivých přesouvají těm trpělivým. A to je vlastně princip toho trhu. Tak jo. Tak přátelé, tohle je všechno, co jsem vám chtěl povědět. Děkuju Digitálnímu stříbru za nový příspěvek do portfolia posluchačů. Díky vám za sledování a za reakce. Určitě se stavte na Discordu, kde probírám s váma všema, co jste tam aktivní. Každý den akcie, každý den dluhopisy, fondy, všechno. Žijeme tím, hospodská Wall Street na mém Discordu. Pokud jste to nikdy nepoužívali, tu aplikaci, doporučuji ji stáhnout. Už nechodím na Facebook, prakticky nechodím na žádný sociální médium. A jsem jenom se svojí komunitou na Discordu a je to můj safe space, Zítra jdeme natáčet s Patrikem poprvé nějakou novinku, trošku předělaný obsah. Na to se taky moc těším. Patroni by měli dostat ještě dneska video a zveřejním ho buď to zítra nebo v pátek. A to nový video bude pro patrony v pátek s Patrikem natočený a zveřejním ho pro veřejnost v neděli. To je všechno. Díky moc vám, patroni, že mě podporujete. I vy tady, chudáci, schovaní za mými zmoženými zády. A těším se zase, až se uvidíme a držím vám palce, ať vyděláte peníze. Mějte se krásně. Na viděnou. Tak, teďkom vstupuju poté, co jsem už ten díl dotočil, protože jsem zapomněl během toho monologu odpovědět na pár otázek, které jste měli, a tak vám to povím hned teď. Psal mi Marek, díky za super video k FOFO, mohl bys prosím objasnit, jestli u FOFO investic používáš stop loss a take profit, a pokud ne, tak proč? Jak časuješ vstup do investice, jaké nástroje technické analýzy používáš? Omlouvám se za newbie dotazy, s investováním začínám, zdar a sílu. Tak Marku, pokud můžu nějak definovat, jak dokážu odlišit investování a obchodování, tak investování je něco, co je dlouhodobé a reálně člověka moc nezajímá aktuální cena. Je tam nějaký dlouhodobý výhled na růst a jestli je dneska minus 5% a zítra plus 10%, je relativně jedno. U tradingu, u obchodování, tak tam opravdu zadávám pozici s tím, že bych na nějaký ceně chtěl prodat a na nějaký ceně bych chtěl smazat ztrátu a odejít z toho instrumentu. Tady je to trošku speciální, protože vlastně jsem takhle ještě nikdy neobchodoval. Například co se týče Rolls-Royce, tak pokud padne, tak bych rád ještě překoupil, a protože prostě máte nějaký dno. Jo? Já jsem se učil na Forexu. A Forex je nevýhodný v tom, že když jdete do mínusu, tak můžete do mínusu nekonečně. Protože je to poměr mezi dvěma měnami a ten nemá dno. Není to, že akcie stojí nula. Zatímco když nakoupíte akci za nějakou cenu, tak tu částku riskujete. Jo? Když jste long, když sázíte na růst, a já nešortuji v tuhle chvíli. A tudíž, pokud jsem koupil Rolls-Royce, tak jsem spekuloval na to, že ta cena vyroste třeba na dvojnásobek, nebo 2,5násobek, nebo trojnásobek. A nemusím mít take profit, protože neočekávám, že by takhle daleko se takováhle společnost dostala v krátké době. To znamená, když teď na měsíc odletím na měsíc, ano, když teď na měsíc vemu raketu, odletím na měsíc a přejdu po měsíci, tak se můžu jít podívat a zjistím, že možná teda Rolls-Royce dorazil na moji cenu a zase trošku klesnul, ale nečekám, že se tam ohřál jenom chvilinku. Prostě a jednoduše se nebojím, že bychom se dostali u akcí na nějakou cenu a já zrovna nebyl dlouho u internetu. Možná, kdyby mě čekalo na pár měsíců odejít, tak bych nastavil take profit, a kdybych žil někde v džungli, nastavil bych si take profit na 3 a neřešil bych to. Akcie mi nikam neuteče, ty firmy jsou dlouhodobá záležitost. Stop loss u akcí taky neřeším, protože pokud někdy padne firma fakt hodně hluboko, no tak dobře, já jsem obětoval nějakou část svého portfolia, ale s těmi penězi už jsem v hlavě srovnaný, protože mám srovnaný risk-reward ratio. Obětuju 5% svých investičních prostředků s tím, že vidím, že to může vydělat masivně víc. Jo? Nemám páku, neobchodu na páku, tím pádem mi nehrozí žádný margin call, to znamená, že ta akcie padne o 50% a najednou mi to vymaže všechno, ne. Je to limitovaný risk, je to velmi limitovaný risk a tak trochu nelimitované zisky potenciální, což je způsob investování, který se mi líbí. Ale chce hroznou trpělivost, trvá strašně dlouho a já mám v sobě toho gamblera, takže samozřejmě bych si nejradši koupil akci na páku ku 5, to znamená za 5násobek, peněz, který reálně obětuju, a nastavil někde stop loss a někde target profit, ale je to riziko, který nehodlám podstupovat, protože mám prostě spoustu jiný práce a moje hlava by tím byla úplně naprosto zaměstnaná a byl bych ve stresu. Tak, tudíž target profit u některých firm mám, už to viděl tady předtím, jak jsem mluvil o Vistře a jak jsem mluvil o Rolls-Royce. Mám tam někde v hlavě, že za takovouhle cenu, jak jsem tam viděl, jak jsem si tam takhle nakreslil čáru, jak jde ten trend dolů, ten bear market, tak já obchoduju proti němu vlastně. Nástroje technické analýzy, mám tam někde jsem si vybral, kde tak v jaký oblasti bych tak jako mohl prodávat. Nástroje technické analýzy nepoužívám vůbec žádný, respektuju jenom čáry, které ukazují, jaký je směr, kde jsou nějaké relevantní supporty a kam jde ten trh. Nerespektuju nic z technické analýzy, každý si může najít, co chce. Já jsem viděl všechny indikátory, co existují. Jsou takový základní indikátory, jako je RSI, přeprodání, překoupení. Jsou to fajn indikátory, ale indikátory fungují úplně jinak, než si většina lidí myslí. Indikátory nejlépe fungují lidem, kteří je vymysleli, protože jim pomáhají v tom zorientovat se a jenom tyhle lidé vědí, co ty indikátory reálně znamenají. Já to pokusím vysvětlit. Já jsem třeba v minulém díle ukazoval Simply Wall Street stránku. A tam bylo, že prostě podle jejich výpočtů férové ceny akcie je tato akcie 44% podhodnocená. Já jsem si prošel ten výpočetní mechanismus, je extrémně složitý, ale zajímavý. A řekl jsem si, že jakmile bude o 40 a víc podhodnocená, tak je to něco, co splňuje jednu z podmínek, že bych do toho šel. Pak si vezmu graf a podívám se, kde si ta cena teď stojí. Kouknu se, nakreslím si tam jednu, dvě čáry, týdenní graf. Jestli je někde na rezistenci, jako byla Tesla. V minulém videu jsme viděli Teslu. Já ji sem hodím, jo? Já ji sem hodím. Počkat, jo. Tak, hodím vám sem browser. Hodíme Teslu. Tak, čára zmizela, jo? Tak, v minulém díle jsem vysvětloval, že tady je úplně evidentní, naprosto jednoznačný, co vemu tyhle dvě. jednoznačný dotyk a odraz od velmi dlouhodobé, to je 3/4 ročního trendu nějakého, možná i dalšího. A byli jsme tady, myslím si, že jsem natáčel tady v tom červeném sloupečku a říkal jsem, Tesla teď vypadá, že odmítla, že poprvé narazila tady ten support toho trendu, uptrendu a odrazí se. A říkal jsem, obchodoval bych to, koupil bych ji a prodal na 700, kam se dostala. Dostala se dokonce nad 700 něco, 709, 710, 711 a tam bych prodal. To znamená, tady jsem se připravil tím, že nejsem ochotný takhle ještě tradovat, ještě... Ono, taky s tím začnu určitě, ale nebyl jsem ochotný. První nárazy na supporty bývají velmi často, po delší době samozřejmě, tak bývají úspěšný v odražení, jo, tak nějak jako statisticky. Takže bych tady měl takový pěkný trade, krásný zisk. Tady nahoře jsem viděl, jak jsou ty býci vyčerpaní, tak jsem na Discordu předevčírem s klukama říkal, že bych to nejradši shortnul se stop lossem někde na 750 a shortoval bych a šel bych někam na to, že to bude za 600. Jo? Takže bych riskoval, na těch 700 riskoval bych 50 vůči zisku 100. Jo? Takže to máš 2:1, riskuješ 1, potenciální zisk máš 2. To jsem říkal, že bych do toho docela šel, ale nějak nechce se mi zatím ani shortovat vůbec. Když jsem nechtěl ani longovat tu Teslu s tím, že nejhorší, co se mi může stát, je, že ta akcie se propadne a třeba se zase vrátí a ze spoda otestuje tu linii. Po letech hraní si s různýma klouzavýma průměrama a tak dále. Technická analýza je obor, který většina lidí vůbec nechápe, protože prostě to nedělá věci, které většina lidí prezentuje, že ten obor dělá. Technická analýza neukazuje, co se stane, nikdy to ukazovat nebude. Na základě minulého vývoje nejde nijak predikovat vývoj budoucí. Technická analýza ukazuje vyšší pravděpodobnosti různých eventualit a všech možností, které se v budoucnosti můžou stát. Prostě a jednoduše, to, že se ta cena zastavila tady, není kurňa náhoda, je to prostě nějaká čára, kterou si nakreslilo miliarda lidí a tady se nakupovalo jako blázen. Tak to prostě je. Každý ten trojuhelník, tady se podívejte, jo, úplně ukázkový trojuhelník, jo, třeba úplný základ, jako je trojuhelník, jo, tak tady byl nějaký trojuhelník tenkrát. Já vám to trošku přiblížím. Pitomí trojuhelníky. Jo. Trojuhelník je doba, kdy prostě trh neví, co se bude, lidi nevědějí, co se bude dít. Neví se, jestli se bíčí nebo jestli se otáčí trend. Jo, vidíte, tak spodní stranu toho trojuhelníku už máme dokonce. On by se dal nakreslit ještě takhle. Jo, to je docela jedno. A trojuhelníky jsou čas konsolidace, kdy se cena víc a víc svírá a pak dochází k protržení a protože v tu chvíli všichni vidějí, že bylo protržený trojuhelník nahoru, tak medvědi od toho dávají ruce pryč a býci řádí, takže většinou se to prorazí masivním nějakým růstem nebo naopak poklesem. Jo? Jsou samozřejmě případy, kdy dojde k fake breakoutu, jo? Kdy to vymlátí ty nahoře a pošle to tu cenu dolů, ale statisticky vzato po trojuhelníku, kdy lidi nevědí moc kam, není moc velká volume, to znamená není moc velký obchodovaný objem, který by prorazil tu cenu skrz ty objednávky, tak přichází nějaký masivní pohyb někam. Jo? Tady jsme zase konsolidovali, tady žádný známý jako pattern nevidím, tohle není ani dvojitý vrchol, ani RHR, dalo by se to považovat za hlava ramena, ale opět nic kvalitního, nic lehce, ne. Takže jsem viděl nějaký technický lidi, že si tam jen tak jako hážou takhle, jakože channel prostě jedna, takhle si hodili druhý jen tak pro srandu, ale za mě absolutně nerespektuju, spíš si to tam dávají jenom, aby měli čáry. A prorazili jsme a teď jsme dorazili sem, tady se to dalo obchodovat. Proč na 700? Proč jsem říkal na 700? A bylo to popravdě, proč jsem říkal z 500 na 700? Bylo to popravdě kvůli tomu, že popravdě upřímně vyloženě citově. Tady neměla žádná matika nic. Já jsem viděl minule ten souboj o 700 tady a přišlo mi, že aby se to dostalo nad 700, tak už to je vlastně potvrzení, že odmítnutí ceny celkově tady. A mně přijde, já jsem docela bearish vůči Tesla, přijde mi extrémně přehodnocená i přes ten tisk peněz. a tak spíš podezřívám, že se o to pokusíme podruhý, ale to už je spíš takový feeling, fakt to nemá moc společného s nějakou matikou, jo. Oni, lidi mají různý nástroje, jo, třeba když máte trojuhelník, tak se dělá to, když chcete vědět, jak vysoko brát profit, že ve chvíli, kdy to bylo protrženo, tak vezmete vejšku, no tady to zrovna není zrovna chytrý, vezmete, jo, kde oni to brali? Já si myslím, že mezi největšíma těma high a low vezmete tady tu vejšku a položíte ji sem. A tady si dáte target profit. Tak jsem viděl, že to lidi dělají. Takovýhle instrument nepoužívám. Nejsem vyloženě technický analytik, technický trader. Jediné, co jsem si odnesl, je to, že se podívám na graf, nakreslím si jednu, dvě čáry, já je tam ani nepotřebuju. Jo? Vidím, kam ten trend jde. Ale tak hezky mi to protne do budoucna něco, co bych normálně neviděl. Jo? Připomenu GameStop, ten byl úplně neuvěřitelný, já jsem prostě idiot, že já jsem ještě neměl v portfoliu nic, ještě jsem neměl nic koupeného a přišlo mi trapný vám v prvním díle říct, že jako v portfoliu, který beru vážně, si koupím GameStop, jo, ale chci vám něco ukázat, prostě a jednoduše. Ne, roční ne, přepnu GameStop, ono to nejde, jo, nechám týdenní. Když jsem si protnul, pardon, tady je to všechno špinavý, ono se to občas plete grafy. Když jsem si tenkrát, než jsem natočil první díl, protnul tohle, a to jsou roky 2007, 2014, dva vrcholy. Pak jsem si to přibližoval a na pixel přesně, pardon, jo. Ono to prostě skáče, protože tady vpravo je to hrozně vysoký a jakmile se to pokusím přiblížit, tak se to hned zazumuje šíleně. A teď se to zase odzumovalo, jo, tady jsme 2014, a tady jsme 2007, jo? Tak když si to úplně takhle na pixel trefím, tak vám chci ukázat, jako, co ta technika dokáže. Jo? Jenom se podívám, kam to vede. A teď zase to skočí, jo? Protože je to tady moc vysoko, teď se to zkusím přesunout. Tak se podívejte, já to zkusím přepnout teď, abyste viděli přesněji ten dotyk. 4hodinový graf. Podívejte se, a já jsem tady seděl a měl jsem na 40 jsem měl příkaz k nákupu. A když se to blížilo, bylo to asi na 43, tak jsem vyměk, že přece první příspěvek ve FOFu nebude GameStop. Přitom jsem naprosto podezříval. Já si nemyslím, že fundamentální hodnota té firmy je na 220. Já si myslel, že prostě ten meme a to řádění ještě není u konce. A tak jsem na poslední chvíli přesunul nákup na 17. Někam úplně dolů, úplně greedy jsem se stal, někam tady dolů, jo. Protože jsem si říkal, že je pravděpodobnost, že dojde k flash crashi, k malinkýmu flash crashi, kdy prostě ty hedge fondy a shorteři přetlačejí ty memery. Místo toho deep fucking value v Senátu řekl, že to má prostě, že má ten štokrát, že ho kupuje víc a bum. Tenkrát bych to koupil, mám 5násobnou hodnotu. Ještě to asi držím, jo. Jo, takže technika mi tady v tom strašně usnadňuje, že když nevím, tak jo, kdybyste mi dali úplně prázdný graf, tak já ho zobchoduju, aniž bych věděl, co obchoduju, jo. Tomu mi pomůže pár čar, nic víc nepotřebuju, jenom tím řídím riziko, to je celý. Jo, třeba teď tady, že jo, tak kdybych se snažil tady obchodovat, tady v té zóně, tak zase jsme v úplně nový, neprobádaný oblasti. Všechno, co tady je, co se tady nějak děje, je prakticky krátkodobě platný. Jo? To není 10-15 let trvající nějaká čára. To jsou všechno několika hodinový, to jsou 4 hodiny, každá svíčka jsou 4 hodiny. Takže když si tady nakreslím teď čáru, tak ta čára bude platná jako maximálně pár dní, ale i tak ta volatilita tady je taková, no tady není jako co kreslit, jo, promiňte, to je úplná prasárna, to se musím přepnout na line, jako, tyhle extrémy, fakt nechci. Jo, takhle je tady nějaký rostoucí jako kanál, no ne. Tohle je tak brutálně volatilní a tak špinavý a tak chaotický, že tady už nemá pro mě smysl nic kupovat, protože nedokážu řídit riziko. Já prostě nedokážu na 220 říct, i když to tady vypadá jako nahoru, korekce a zase nahoru, tak já nedokážu říct, co dolů to může udělat, kde je nějaká rezistence, protože tady ta špička, ona pravděpodobně bude fungovat jako rezistence, jo. Ale, nebo teda ze zhora je to support vlastně, že jo. Ale jakou má sílu? No to přece žádnou, že jo. může se stát cokoliv a prostě ta cena najednou zase slítne dolů. Takže proto ta technika pomáhá k tomu sítění toho trhu. A jak říkám, byl jsem profitabilní vlastně z velké části díky štěstí a nejsem úplně člověk, co by tady to měl vyučovat, jenom říkám, jakým způsobem já nad tím přemýšlím. Takže nemám profit, nemám take profit, nemám stop lossy. Důvodem je, že nejsem tady čistý trader, jsem člověk s velkým fokusem na řízení vlastního rizika a doufám, že to bude profitabilní způsob investování nebo obchodování a doufám, že najdu firmy, u kterých bude hrozit, že během roku udělají násobky své hodnoty, aniž bych byl nucený hodně riskovat. Jo? Takže tohle je, co jsem vám chtěl říct. Jinak výhledově zůstávám stále medvědem a teď už fakt vážně se loučím. Já možná vystřihnu, víte co, já vystřihnu to minulý loučení a nevystřihnu. Dám ho tam ještě jednou. Mějte se krásně, hele, Bratříček.